Ljuba Krbová, Luděk Čtvrtlík, Antonín Procházka, Klára Šumanová, Barbora Zaoralová, Aneta Švecová, Markéta Reichertová, Radka Fiedlerová, Silva Sekvencová a další. Překlad Ilona Hamplová, zvuk Alexandr Vrbata, produkce Martin Kot, dialogy a režie Michal Pavlík. V příštích dílech. Ve škole se mluví o tobě a o tátovi toho kluka. Taková věc rychle roznes. Ty chodíš s Rickem Samlerem. Co je s Rickem Samlerem? Hádej, s kým jsem na rozpisu služeb. Co jsme pro boha udělali tak špatnýho? Nechci se s ní setkat. Lily Meningová. Karen Samlerová, máte se? Nemáš pocit, že jsme to vzali nějak moc rychle? Českou verzi pořadu Procet 21 společnost s ručením omezeným v roce 2001 vyrobila Česká produkční 2000 AS.